Tak vás zdravím. Na dnešní hosty mám dvě práce. A tak právě během toho vlogu můžete vidět, že toto mám dnešní plán. Zdravím všechny. Hello, hello. To, takže vidíte. Všechno dolů. Až se to půjde pryč. Takže. Fajn. To všechno. Takže ještě musím dodat, že nevím, tak můžete z toho samozřejmě fotky, kdy to přidávám denní hosty bitvy na Aleše Bejra. Takže vás to přidávám. Dneska máme středu 5. května. Opět pokračuje můj takovej týdenní vlog, který jsem si nakonec rozhodl, že to udělám spíše takhle k jednu video a všechny jde dohromady. Máme tím pádem další den, no a tím pádem včera jste mohli vidět v záběrech včerejšního dne, tak vlastně jsme bourali strop a nějaké další věci, samozřejmě i příčky. A dneska tak nějak uvidíte další pokračování, budeme ještě bourat další stropy, takže budete dneska hodně nabitý. Už jsem si taky trošičku i vzal ty vlastně speciální věci, které na to budu potřebovat, jako je special respirátor, který je právě dělaný právě do těchto praštích prostředí. Tak já jsem si vzal i hrnu, no a samozřejmě brejle, abych se mi nedostával prach do očí. Takže se máte určitě těšit na... Prostě určitě se máte na co těšit, takže já to nebudu ale protahovat. A tady máte zde další záběry. Takže takový sestřih z práce, jak to teďka tady vypadá a jak se zatím daří. Jsme doma, jak vidíte z mého studia, taktéž bych vás chtěl informovat, mám pro vás dvě věci, neboť vlog stále pokračuje. A tak jsem se rozhodl, kdy první věc je to, že nakonec to bude vycházet jenom za týden, ale vždycky z nějakého toho dne nebo každý den prostě natočím něco, co zrovna dělá. Takže včera jste mohli vidět, že jsem právě demoloval, dneska jsme zase demolovali, zítra můžu takhle dopředu oznámit, že máme, nebo já musím jít s tatínkem do nemocnice. Potom vlastně půjdu si vyřizovat banku a doktora, takže možná něco z nějakých pár sestřihů uvidíte. No a co se týče další den, tak zatím nevím. Opět možná zase něco z práce, ale asi vás to nějak moc zajímat nebude. Ale pokud bude samozřejmě něco zajímavého, tak to uvidíte. Takže to je jedna věc. Druhou věc je ta, že vidíte, že to nedržím. To znamená, že mám stativ, když jsem během vlastně demolice našel. Tak jsem se trošičku upravil a tak vlastně můžu natáčet na tento stativ. Tím pádem to nemusím ani držet. Jak vidíte, mám i novou židli, kterou jsem našel a spravil. Takže je fajnová. Určitě mi můžete sledovat i na Instagramu na TV Twist, kde poslední dobu udávám fotky z toho, co dělám a podobně. A můžete mi také sledovat i na dalším Instagramu Joseph of Bradford, kde tam dávám spíš teďka fotky, co dělám, než na TV Twist, ale můžete mi sledovat na obou dvou účtech.
Dále určitě budu rád i za váš odběr. Mám v plánu zde dosáhnout 50 odběratelů. Pokud se tam na to dostaneme, budu velice, ale velice vděčný. Můžete určitě dávat i lajky, pokud se vám má tvorba líbí. A nebo pokud byste chtěli informovat ostatní lidi a ostatní lidi o mých videích, tak zde můžete i tato videa sdílet svým přátelům. Doufám, že jsem na nic nezapomněl, ale vlog se ale pokračuje a zatím natočím toto video a pak budu spát, takže se uvidíme zítra. Takže dneska máme 4. května a dneska vlastně jdeme do nemocnice s tatínkem ohledně toho, že mu budu sundávat vlastně sádru a budu tam nejspíš dávat nějaký elastický obvaz, takže nejspíš nějaký záběr uvidíte z nemocnice, doufám, že nebudou nějaké ohledně s tím problémy. A dále potom ještě se budu vyřizovat dneska banku a doktora a podobně, takže dneska bude hodně nabitý program. Takže samozřejmě něco i uvidíte z nějakých těch záznamů, já už jsem říkal včera. Takže asi tak nějak. Takže vidíte, 6. května dneska je. No a tak se určitě s vámi podělím, jaký je můj dnešní den. Takže tím pádem mám zatím v práci volno, začnu se zítra, budu pokračovat. No a tak určitě jsem zvědavý, jak to dneska v nemocnici dopadne. Potom vlastně tam budeme sedět, že? No. No. Je fajn. Co je? Dobré. Já to si jen. No, a jde jsme na X-ray a čekáme, jak to padne rentgen. Určitě vás budu ještě informovat. Takže teď jsem konkrétně ve městě. A vidíte, tady je spousta lidí, to znamená, že se obchody otevřely a opět to zase tak nějak trošičku žije. Také se samozřejmě půjdeme podívat i kolem vakcinačního centra, abychom věděli, kolik tam vlastně chodí lidí. Tak to je to zmíněný vakcinační centrum. Moc lidí to tam není. No, ale je opět taková další vsuvka nebo další pokračování vlastně z mého týdenního vlogu. Zatím tak nějak jsem byl navštívit banku, tam zase to musím dělat online. Teď jsem před chvilkou byl u doktora, čili jsem se začal zaregistrovat. Tam zase potřebuju nějaký další to ohledně důkazu, že tady žijí, takže je v tom teďka pěkný zmatek. Tak uvidíme. Takže potom, až to vlastně budu mít, tak tam znova zajdu, ukážu jim to a už by to snad mohlo být. Takže to jsem samozřejmě rád. Takže samozřejmě týdenní vlog stále pokračuje. No a budu vás samozřejmě i informovat o dalších aktualitách. Takže to asi tak nějak všechno. Nevím, co bych vám tak ještě mohl nějak říci, co by mohlo být zajímavého. Ale začíná nám tady trošičku pršet a podle meteorologu má dneska být nějaká bouřka, tak to jsem zvědav. Vidíte, mračna se stahují. Nejspíš se, že nebouřka, protože i ten vzduch tam odpovídá. No, samozřejmě trošku i vítr, takže to jsem samozřejmě sám zvědav. Takže tímto bych tento takový týdenní vlog ukončil. Samozřejmě budu rád za vaše lajky, po případě vaše komenty a hlavně i určitě za vaše odběry. Jak říkám, chtěl bych tak nějak se zde dostat na hranici 50 odběratelů, tak doufám, že se mi to podaří a tím pádem i díky vaší pomoci vlastně mohu dostat další inspirace. Takže děkuji za pozornost. No a těším se opět zase příště u dalšího týdenního vlogu. Zatím, čus!